Kamenická pila CGV je nejmenším zařízením z řady stolových kamenických pil Norton Clipper. Pojezdový stůl s protiskluzovým povrchem o velikosti 440x340 mm umožňuje řez materiálu až do délky 500 mm. Pojezd pracovního stolu s přesným a stabilním posuvem zajišťuje přesné vedení řezaného materiálu. K přesnému řezu v materiálu také přispívá pevná, robustní a dokonale stabilní konstrukce stroje, který váží 66 kg. Rozměry pily po jednoduché demontáži odnímatelných nohou činí 980x600x550 mm. Díky takto malým rozměrům v kombinaci s váhou stroje je zajištěna snadná a pohodlná manipulace, transport a skladování zařízení. I když je pila z řady stolových pil nejmenším modelem, neznamená to, že by se většími zařízeními svým výkonem pokulhávala. Pilu pohání spolehlivý jednofázový elektromotor o výkonu 2,2 kW při napětí 230 V. Bezpečnostní sklopná dvířka na ovládání zapínání a vypínání chodu motoru brání náhodnému spuštění zařízení a díky snadno dostupnému stop tlačítku umožňuje v případě potřeby okamžité zastavení stroje. Motor přímo pohání řeznou hlavu, která je osazena kotoučem o průměru až 350 mm s průměrem vrtání 25,4 mm a umožňuje řez až 110 mm silného materiálu. Kryt hlavy se snadno odnímatelným víkem umožňuje rychlou výměnu kotouče. Pila má vertikálně nastavitelné naklápění řezné hlavy s aretací, které nabízí další možnosti použití, jako například obvodové řezání materiálu do tloušky 150 mm, postupné prořezávání nebo vyřezávání drážek. Součástí dodávky zařízení je i praktické odnímatelné variabilní pravítko s úhloměrem, které usnadní práci při diagonálních řezek materiálu. K dosažení bezprašného řezání, lepších řezných vlastností a zajištění dlouhé životnosti je kotouč chlazen vodou. Voda je nasávána ze záchytné vany výkonným čerpadlem, které díky své konstrukci chrání nasátí hrubých částic a tím se prodlužuje jeho životnost. Zajištění ideálního průtoku lze regulovat pomocí redukčního ventilu na vrchu řezné hlavy. Pila je určena pro snadné řezání téměř všech běžných stavebních a kamenických materiálů. Je třeba si ale uvědomit, že každý z těchto materiálů má své specifické vlastnosti a proto je důležité zvážit volbu vhodného diamantového kotouče. Celoobvodový kotouč Xtreme Keram určený k řezání extra tvrdých glazovaných keramických obkladů, žuly, mramoru a kamenných obkladů. Jde o kotouč se sintrovaným 9mm segmentem s vynikající kvalitou pro řezání za mokra. Pro lepší chlazení a čistější řez bez oštípaných hran má kotouč v těle laserem vypálenou drážku. Xtreme Granite IHD je kotouč určený pro řezání žuly, přírodního kamene, betonových překladů a bloků. Díky nejmodernější technologii IHD umožňuje laserem svařovaný 15 mm vysoký segment dosahovat vynikající rychlosti řezání, nízkých vibrací a extrémně vysoké životnosti kotouče. Kotouč pro beton je ideální k řezání zralého betonu, železobetonu, tvrdých materiálů a běžných stavebních hmot. Diamantové kotouče s laserem svařovaným 12 mm vysokým segmentem pro intenzivní používání pro dělení široké škály materiálů za sucha i za mokra
při záruce extrémní rychlosti řezu, dlouhé životnosti a vyšší bezpečnosti práce. Pro Universal Laser je kotouč s laserem přivařenými 10 mm vysokými diamantovými segmenty, které zajišťují rychlé řezání a dlouhou životnost kotouče při dělení běžných stavebních hmot a betonových výrobků. Univerzální kotouč 4x4 Explorer, který si poradí s betonovými výrobky, železobetonem, asfaltem, žulou a ocelí do tloušky 5 mm. Díky nové technologii segmentu IHD v kombinaci s patentovanou technologií laserového vaření 12 mm segmentů přináší u kotouče zvýšení rychlosti řezu až o 40%, vyšší bezpečnost práce, delší životnost a s tím spojené snížení provozních nákladů. Extreme Silencio je kotouč s patentovanou konstrukcí ocelového nosiče, která přináší bezprecedentní tlumivý efekt, generující hloubku hluku nižší o 15 až 25 decibelů. Při výrobě je použita technologie IHD v kombinaci s laserem navařených 15 mm segmentů. Tím je u kotouče zaručena vysoká rychlost řezu a extrémní životnost kotouče při řezání betonu, armovaného betonu, běžných stavebních materiálů, ale také tvrdých materiálů jako například žula, šamot, četič, achát a podobně.